Většina lidí diverzifikuje špatně. A jestli chceš vědět, jak diverzifikovat opravdu správně, tak se koukej na tohle video až do konce a po zhlédnutí tohohle videa si můžeš dát i svoje portfolio do pořádku, abys ho měl opravdu diverzifikované. Já jsem Jeňa a tohle je Money Mind. Jako první je důležitý si říct, co to ta diverzifikace je. Úplně nejjednodušší příklad je prostě nemít všechny vajíčka v jednom košíčku, ale mít prostě všechno rozložený do co nejvíc jako puclíky, prostě si poskládat to svoje portfolio, abych to měl co nejvíc rozložený do různých trhů, do různých rizik. Většina lidí to ale bere, dobrý, tak stačí mi teda koupit si třeba S&P 500 nebo MSCI World, a v tu chvíli já vlastním 1500 firem nebo 500 firem a vlastně to moje portfolio je už přece v 500 puclíkách. No, ale to není úplně pravda, protože pokud ty investuješ jenom do akcí a jenom do jednoho trhu nebo v podstatě jedné ekonomiky, třeba Ameriky, nebo máš většinu třeba v Nasdaqu, kde je jenom americké akcie zaměřený na IT, tak tohle není úplně diversifikace, protože pokud se něco stane, tak ty sice ano, máš 100 firem, máš 500 firem, máš 1500 firem, ale pokud půjde trh dolů jako takový, tak ty stejně na té hodnotě ztratí. Cílem diversifikace je najít různé nástroje, které společně ale žádným způsobem nekorelují. To znamená, když si koupím třeba S&P 500 a budu mít akcie v Americe, ale když najednou prostě půjde akciový trh dolů, tak já potřebuji něco, co mě vyváží to, že ten akciový trh klesá. A tohle najednou je diverzifikace. Nejenom mít to v různých firmách, to je taky důležitý, ale taky mít to v různých prostředcích a v různých trzích, který na sobě nejsou závislí. To znamená za prvé nemít to jenom v jednom aktivu, jenom akcie, protože jsem furt závislej jenom na trhu, pokud se mu bude dařit. Pokud se podíváme na klasického českého investora, tak většinu třeba má na bankovním účtě, nebo si kupuje třeba teďka akcie, mladí lidi typicky kupují si jenom akcie, nebo třeba pokud je to někdo kolem 30-40 let, tak najednou přemýšlí, že nemovitosti je super a dá všechno do nemovitostí. Důležitý je ale vzít si právě tady všechny tyhle ty aktiva, dát si to do jednoho koláče a říct si, dobře, tak jestli mám v nemovitostech tady majetek několik desítek milionů, tak já mám ale obrovský riziko, že pokud se mně něco stane, nebo spíš pokud se tady v té České republice něco stane, pokud sem přijde válka, tak co si vezmu s sebou, abych odletěl někam pryč. Samozřejmě můžu tu zůstat, ale cílem té diverzifikace je právě, abych byl nezávislej na regionu, abych byl nezávislej na tom, ať se děje cokoliv, kdekoliv, tak aby aspoň nějaká část toho portfolia byla funkční a plnila mě to, že bude vydělávat. Neboli základem portfolia vždycky nějaký spořící účet, běžný účet, mám tam nějakou měnu a bývá to v té měně, kde jsme. Když jsme tady v Česku, tak prostě českou korunu mám zalokovanou prostě ve spořícím účtu, v běžným účtu. Nemovitosti většinou není úplně dobrý kupovat to někde v nějakým trhu, kterýmu nerozumím. Takže mám jednu variantu, buď třeba poznám nějakou lokalitu detailně, odjedu do Španělska nebo do Dubaje nebo do Ameriky, poznám tam tu lokalitu nebo si nastuduju dostatek o tom, abych tam mohl kupovat nemovitosti, ale pro většinového investora stejně chce mít tu nemovitost u sebe, chce se o ňu starat, takže je to Česká republika. Takže peníze mám v české koruně, nemovitosti většinou taky v české koruně. Dál se můžeme podívat na akcie. Většinou, když teda mám všecko v české koruně, tak potřebuji něco, co není v Česku, takže nedává úplně význam kupovat si české akcie, například ČEZ. Může to být zajímavý, ale je to zajímavý hlavně pro ty, co už mají dostatek kapitálu nalitý mimo Českou republiku. Protože pokud by Česko nebylo ekonomicky teďka nějak atraktivní, tak já jsem závislý jenom na téhle zemi. To znamená, akcie za mě super podívat se do světa, podívat se do Ameriky, podívat se třeba do Japonska a nějak diverzifikovat to portfolio mezi celý svět. Je dobrý zamyslet se i nad tím, jestli chci investovat jenom do rozvinutých trhů, nebo chci alespoň nějakou malou částí se kouknout i na ty rozvíjející se trhy. Dlouhodobě sice rozvinuté trhy poráží ty rozvíjející se, ale je otázka zase, jestli chci vsadit na tu jenom jednu kartu, anebo třeba úplně pár procent svého portfolia chci alokovat i do toho, že kdyby se dařilo těm rozvíjejícím se trhům,
tak mě to podpoří to moje portfolio. A minimálně budu sedět v tom vlaku a neujede mi, protože tam aspoň částí budu tím svým portfoliem, aspoň kouskem tam budu zainvestovaný. Pak přijdou na řadu dluhopisy a to je otázka, protože buď můžu kupovat nějaký ETFka amerických státních dluhopisů a pravděpodobně to nějakým způsobem dlouhodobě funguje, bude to fungovat, ale za mě je teďka velký potenciál v tom, že v Česku jsme měli vysoké sazby a víme, co tady je teďka za dluhopisy, jsou tady fakt zajímavý dluhopisové fondy. Takže pokud mám dostatek peněz už ulitých mimo Českou republiku v těch akcích, dávám tam většinu svého portfolia, tak je dobrý podívat se na ty český dluhopisové fondy a svěřit to nějakému portfolio manažerovi, který má za sebou třeba dobrou historii, dobrý výsledky, podívat se, jaký je složení toho fondu a tu dluhopisovou složku je možný alokovat tady v Česku. Minimálně je to trh, kterýmu dostatečně dokážeme rozumět oproti tomu, než kdybych si vybral nějakého portfolio manažera někde v Austrálii a prostě vybral si tam někoho, kdo má nějaký reference, ale vlastně o něm nic moc nevím. Je to jenom takový z doslechu, z dočtení nebo z nějakého studia. Vždycky tomu místnímu trhu rozumím víc než tím úplně, co jsou mi vzdálený a nevidím do té ekonomiky jako takové tolik. To znamená, pokud dávám všechny svoje peníze do akciového portfolia do zahraničí, je možný se podívat po dluhopisech v Česku. Další věc, která je možná mít v Česku, tak je nějaký podnikání, něco, kde já tvořím ten svůj biznis a něco jde přenést do zahraničí a něco ne. A teď je otázka, tvořím tady něco a je to přenositelný i někam jinam. Pokud bych tady například měl firmu, měl bych tady nemovitost, tak v tu chvíli nedává úplně význam všecko zase zpátky tady do Česka, ale naopak diverzifikovat jenom do toho světa, abych co nejvíce rozmělnil to svoje portfolio, jednak měnově a jednak geopoliticky. Taky je dobrý se u portfolia podívat na zlato a bitcoin, protože tyhle ty dvě věci fungují dost obdobně a je to taková pojistka na to moje portfolio, že nebudu závislý jednak na té ekonomice, nebudu závislý ani na měně, na ničem. Je to vlastně takovej kick navíc do toho, že mám tam pár procent, nějakým způsobem to funguje, je to takovej backup na něco, že když by se všechno pokazilo, tak mám aspoň něco, mám čím zaplatit zlatem. Vždycky, když někomu dáte kus zlata, tak to pravděpodobně bude mít nějakou hodnotu a stejně tak Bitcoin se věří tomu, že prostě bude mít tu hodnotu, i kdyby měna zkrachovala nebo inflace by se vyšvihla strašně vysoko, tak obě dvě tyhle varianty mají v portfoliu místo. Takže nakonec po rozhodnutí podívej se, v čem máš svoje portfolio alokované. Vem tam všechen svůj majetek, vem tam nemovitosti, vem tam podnikání, vem na čem si závislí a snaž se to rozdiverzifikovat opravdu do co nejvíc těch půclíků po celém světě. Nejenom mezi firmama, ale i mezi sektory, aby když se cokoliv stane, vezmeme třeba covid, tak vezmeme něco jiného, něco podobného, nějaká válka, něco prostě, co my nečekáme, ale když se něco stane, tak já jsem v pohodě s tím, že nepřijdu o všechno. Ale budu mít něco, co mě minimálně udrží hodnotu nebo bude ideálně i něco vydělávat. Tohle by podle mě měl probíhat finanční poradce s každým klientem. Takže pokud máš finančního poradce, tak se s ním určitě potkej a promluvte si o tom, jestli máš to portfolio správně, jak nad tím přemýšlí on a jestli nad tím vůbec nepřemýšlí, tak možná přemýšlej ty, jestli máš toho správného finančního poradce. Tohle je pro dnešek všechno a já doufám, že se i nadále budeš vzdělávat ve financích, aby tě už nikdy nikdo neopil rohlíkem a já se na tebe budu těšit u nějakého z dalších videí. Tohle bylo Money Mind. Čau.